Ahojte, to je už ďalšie videa, tentokrát z Robloxu. Dneska by som si rád hral Knockout, takže také video z Roblox Knockoutu, poďme na to. Akože, prvýkrát, čo to ja hrám, akože, nie na počítači, hej, takže som zvedavý, hej. Práško, čo tu sklení. Práve sa začal hrať, hej, a ja sa práve spávnem. Kámo. Súdeme dať, čo tu pozrieť, čo tu máme. Čo napádne? 75 ľadov, vážne? Čo? Tak to či ešte furt? A teraz to už klejnu. Nič. Tu sú už iba dvaja, hej? Spadne takto. Určite takto spadne. Tam môžeš tam hrať, bráško. Poďte už. Kámo, už takto sledíte dole. No dobre. Nice. Taký win. Zajímavé. Takže poďme, ja si dám asi klasické FFAčko. Plus dvaja týmy. No. Počkej. Poďme. Čo je tu? Bratu, ne! Že spadli, no nic. Končí vyhráme. Kámo, super, prehrali sme, či? Sme prehrali ešte. Počkej, to sú dvaja na jedného. A to bol modrý tým, hejže. No nič. Nie, sme prehrali. Okay. No nič. Nepočujem, neskáčem, ale... Uvidíme. Juggernaut, kámo. Publikuj. Nič. Tam to... Nice. To je Juggernaut. Kakaž to zvoja. Kámo, typek. Tak uvidíme. Po zvuku si dám. Teraz som nedošol. Dobre, mňa to čelo zachránil, keď dá sa povedať. Dobre. Tak sa nehýb. Kámo, Juggernaut, nevypadne, kámo. Kámo, on tu má také tu tesné. Ale ja sa dám radšej tu. Pretože on teraz pôjde vybíjať, lebo to nebudeme mať... Počkej, ja mám teraz tým, môže... Nie, tým... Teraz stratégiu. Možno chcípnem, hej, ale vidíme. Nie. Nice. Yes. Kámo, poďme. Keby teraz sa to podá, tak neviem. Super, na koho ideme? Ja chcem na to tú rúžovú typku.
Dobré. Orange. Já jsem jediný na orange. Ne! Nič. No nič. To ukážem aspoň, že account skinny. To jsou vždycky skinčám. No, nejlepší je tento jut. Taky shop. Možná koupím nějaké. Shop to máme. Ty kokso, to se mi páčí celkom. Jsme to tu nejzaceš. A je to už koupit. Čau. Smaller. Dobrý, já to chodíka. Pěsmo. Tak to. Dobré. No uvidíme, jak to půjde. No. Sorry, že jsem teda zkusně komentoval. Ty bych mohl vyhodit, ale ne. Kámo, ty mám teraz vůbec jíst. Půjdeme takhle tu, kámo. Uvidíme. Čím tak to vám nebude chtět jíst. Ne! Čau, oni! Yes! To se udržel ještě. Takto. Pojďme. Vím, že ten čas na mě to naměří. Ne, naměří. Oh shit, to mě vychází nějak. Já to slipnem asi. Ne. Ne! Kámo, mě tak se to zuší. Zuží. Tam se to stále dá. Nice. Kámo, já teraz čau, ještě mě hodí. Nice, už jsme baterie. Čekaj, co se stalo? Aha, tak nikdo nevyhrál. Jsem nehlasoval. Platý. Či to je tu volbu vůbec? Ty vole, to kokos. Víš, to všetkých červených vyhodilo. Čo ti dáva? Juggernaut. No, to si bere, kámo, nemám šanc, kámo, já nemám šanc to koupit, kámo. Kámo, víš, já jsem byl Juggernaut? Typka Juggernaut, dobré. Já jsem dělal na ty večer, no, přidám se tě, že... Cože? Yes. Koupíme toto asi. Tricera. Volkontanič.
Bugame ten bus. Чекай, подато. Камънем ту. Спейс. No nič. Tak toto ešte už končíme. Čau.